Zdravím vás, moje milí. Jak se máte? Máme poslední měsíc v roce 2023. Už se nám tady tak jako rozsvícejí ty světýlka. Už jsou tady takový ty jiskřičky v té atmosféře, ale je to takový jako příjemný. Není těch světýlek ani moc, ani málo. Já jsem se ve čtvrtek večer dívala na YouTube, ale bude to i na jiných médiích, na Ilona Muska, jak měl rozhovor v New Yorku s americkým novinářem, takovým tím americkým novinářem, oni mají takový to rrr. A Elon Musk vypadal jako takový pilot z druhé světové války, takový ten hrdina, zachránce. Já jsem na to tak koukala, co se děje. A v tom publiku, ty lidi, kteří ho poslouchali, jsou taky ředitelé prostě různých společností, kteří samozřejmě propagují tu společnost tak, že platí za reklamu. A taky platí za reklamu na X platform na bývalým Twitteru, který vlastní, kromě jiných společností, Elon Musk, tenhle X platform taky vlastní. A Elon Musk řekl kromě jiného dvě důležité věci, které mě zaujaly. Za prvé, že když si klademe špatné otázky, tak si na ně nedovedeme odpovědět v tom životě. Když se sami sebe špatně ptáme, tak se blokujeme. Protože si neumíme odpovědět, takže se neumíme posunout dál. Jo? A on říká, že tohle je z filozofie, tohle je taky z buddhismu, je toho tam spousta. A druhou věc, kterou řekl, jako ten Elon Musk je ten majitel tého X platform, bývalého Twitteru, a on řekl, ať se ty jeho prostě kdo inzerují a nutí ho, aby nemohl se svobodně vyjadřovat na této platformě, ať se jdou vyspat. A ten reportér na něj koukal a nevěděl, co má říct, to publikum nevědělo, jak má reagovat, tak Elon Musk to ještě zopakoval, ať se jdou všichni takovýhle prostě společnosti vyspat, že nechce od nich peníze, že nechce, aby inzerovali na té X platformě. Já jsem si tak říkala, že pro něj jako přijít o tuhle společnost, kterou koupil v loni za 45 bilionů, je přeci jenom jakoby trochu riskantní tohle chtít. Jenomže on si opravdu uměl odpovědět na tu otázku, když se asi ptal, jak to má udělat, aby si mohl prostě na tom svým ex-platformě říkat, co chce, tak to vyřešil naprosto fantasticky a briliantně, že vlastně řekl, že to není on, kdo položí tuhle společnost, ale že se o to snaží ty lidi, kteří ho nutějí, aby se nemohl svobodně vyjadřovat. A že to nechá na ostatních, že to nechá na tom publiku, ať to rozhodne tenhle spor. A to bylo ve čtvrtek a v pátek ráno akcie téhle společnosti, což je Disney, šly dolů, v pátek ráno, druhý den. A Elon Musk je ten hrdina, kterýmu lidé prostě posílají jaksi dotace nebo dary finanční, aby tato platforma mohla fungovat. No. Takže on to v podstatě vyřešil tím, že teďka říká, vidíte, ty, kdo nechtějí prostě platit za reklamu na X platformě, jsou proti svobodě slova. Takže tohle je z buddhismu, jo, který říká, že nezáleží na tom, co se nám v životě děje, ale záleží na tom, jak na to reagujeme. Jo? Jestliže nejsme sami sebou, nejsme v té realitě a nebereme ty věci, které se nám v životě dějou, jako výzvu, a spíš to bereme jako překážku,
tak nás to zastaví, protože když něco bereme jako překážku, tak to naše ego se probere a reagujeme na všechno pořád prostě jakoby stejně nebo podobně, nebo opakujeme stejné chyby. Jo, máme takový rigidní přístup k tomu. Ale když to vezmeme jako tu výzvu, která se stala v ten moment, zapomeneme na ty naše zkušenosti, tak nám to pomůže se posunout dopředu. Takže to je... Samozřejmě se na tom potřebujeme podívat z nového úhlu a na každou tu situaci, která nám přijde, tak bychom měli se zkoušet tak jako ptát, aspoň se zkoušet ptát jiný otázky, jo? Tak jo, takže se můžeme zeptat jinak ten příští týden, jak ho líp strávit. Tak jo, moji milí, tak se podíváme, co nás čeká od 4. do 10. prosince. Tohle video je zase pro znamení od Beránka po Panu. Zase se zeptám, jak vám bude, co vás čeká, jak vám bude, jaká energie je na vás napojená, což může být kdokoliv, opravdu kdokoliv, ale ukáže se mi to v tom výkladu, protože je to důležitý pro vás. A potom na vaši energii ve vašem vztahu. A zase, jestli chcete vědět více, tak se podívejte i na znamení, kde máte lunu. Jo? Protože luna je o našich emocích. Tak jo? Takže. Já tady nemám jahůdku. Tady mám jahůdku a teď se podíváme na Beránka. Takže Beránci, jak vám bude příští týden? Co na vás čeká? Takže Beránci. A kdo pak je na vás napojený? A na váš vztah? Na váš vztah? To má vliv hodně osob na váš vztah, jo? Rytíř, hůlek, velekněz, 4 pentakle. Důležitý vztah, důležitý spojení ve vašem životě. A vy se snažíte něco udělat, něco změnit, někam to staví, někam se posunout. Chcete s někým mluvit? Máte takový pocit, že v tom vztahu jste uzavřený, že vás někdo uzavírá, blokuje, neodpovídá. Je tady takový pocit prostě nedostatku spolupráce, nedostatku financí, nedostatku odpovědi. Jak to cítíte, chcete to změnit? Já to vidím, že... Já to vidím, že tu odpověď nějak nemůžete dostat, jo? A že si to uvědomujete. A teď máte 9 pentaklů, 4 meče, 9 mečů. Já vás tady vidím, jako byste si to vlastně jenom potvrzovali, že to tak je, že něco potřebujete vyřešit sami, že potřebujete víc jako být nezávislí. Vy na tom budete pracovat, na té své nezávislosti. Jo? Vy si řeknete, dobře, jsem na něco sama, jsem na něco sám, potřebuju si to ale rozmyslet, promyslet. Já mám takový jako pocit, že budete hledat nějakou chvíli odpočinku, kde si budete plánovat, jak vyjít prostě z komfortní zóny. A kde si budete říkat, dobře, tady je takováhle prostě situace, jak to můžu sám vyřešit.
Já vás tady vidím přemýšlet, analyzovat, rozmýšlet, psát, hledat prostě možnosti nový, hledat nějaké napojení. Já vás tady nevidím, jako že byste se cítili ohrožený. Vy spíš to tady můžete vzít jako nějakou výzvu pro sebe. Jo. Jak vlastně naložit s tím, že tady je nějakou takovou překážku, potřebujete přeskočit, jak to máte vy sami udělat nejlíp. Jak vy to sami můžete udělat nejlíp, jo. Tady mám hodně takovou energii, že prostě se budete spolíhat na sebe, protože tady nedostáváte odpovědi od těch lidí. Jestli tady můžete něco odložit, tak to udělejte. Bude vám líp. Jo. Počkat na to, na změnu té energie. Tady máte napojenou na sebe energii, ale mně se tomu člověku sem je dobře, protože tady má ESO, mága, kartu slunce. Jo. Tady prostě někdo se cítí dobře. Jo. Tady je někomu dobře. Tady se někdo na něco těší. Tady někdo dělá všechno pro to, aby mu bylo dobře. Jo. Tady je trošku někdo takovej, jako si říká, co mám tak udělat, abych měla víc času pro sebe, na sebe. Nevypadá to tady, že někdo chce prostě spolupracovat. Jo? Tady je změna kolo, 10 pohárů, 3 hulky. Tady je někdo prostě mění ten způsob komunikace a vysloveně čeká, jak vy na to budete reagovat. Jo. Já tady vidím někdo, kdo prostě nejde do konfliktu, do hádek, je takový jako příjemný, ale nechce mi nic prostě říct. Jo. Tak jako pozoruje něco z dálky a říká si, hele, jako hele, Vánoce přicházejí, já už přestanu něco řešit, já už přestanu pracovat, já už prostě chci klid, jo, v podstatě mi to tak v tom vztahu přijde, jo. Ani pracovat se týhle osobě už nechce, jo, ta už prostě pomalu má štědrý den, jo, rozhodně pro sebe, jo. Co se týká v tom vztahu, rytíř z pentaklů, král poháru, královna poháru, jo, vy jste si to tady prohodili. Pomalu tady můžete mít další ohnivou energii, která je ohnivá, tak jako pro sebe, jo. Je velmi sebevědomá tato energie, na kterou jste napojený. Velmi sebevědomí. Vás to zpomaluje, jo. Vás to zpomaluje, vy jste dost v takové rutině. Oba dva miskováváte emoce, jo. Oba dva prostě jste uzavřený. Co vám na to radí vyšší síla? Mečů, král pentaklů, ESO hůlek. Jo, dívám se. Tohle vám vlastně říká, abyste se podívali na ty věci a viděli je takový, jaký jsou, jo. Žádný čekání, žádný prostě přikrašlování, žádný doufání, že někdo se změní nebo někdo pro vás něco udělá, jo. Vy byste chtěli měli mít jasně se podívat a sebevědomně se prostě podívat okolo sebe, co máte, co opravdu máte, co opravdu prostě můžete použít pro sebe, abyste mohli začít něco novýho. Jo? Novou práci nebo něco novýho dělat. Jo? Je to bránci prostě ten příští týden, jako byste se měli dostat do takového, do takové energie a říct si, jako budu si věřit, mám sebe,
Jo, patřím prostě, jako byste potřebovali si říct, že to, co máte, jste vy. Na základě toho jednat, jo, mám jenom sebe. Ale neříct si to nějak tak, jako abyste se cítili úzkostně nebo se tím pádem kritizovat, jo. Ale říct si to tak jako, je to nakonec výhoda, že mám sebe, jo. Nebudu brát v potaz ty energie okolo mě a budu tím pádem si připadat svobodná, svobodný. Na základě toho dělám to rozhodnutí. Ten něco potřebuje začít, jo. Co byste chtěli pro sebe začít? Co byste opravdu chtěli dělat? Tam je ta odpověď. Tak to zkuste. Tak jo. Být si. Takže být si, co čekám na vás příští týden od 4. do 10. prosince 2023. Takže být si. 10 pentaklů, 9 hůlek, 4 meče. Co to je, ty 4 meče? Tady jako kdyby každá, už druhý znamení, i v těch soukromých výkladech osobních to je, jako chci klid, chci nějakým způsobem zpomalit, jo. Abych mohla začít něco nového. Tohle je hodně, i v těch ročních výkladech, jo, ty první 3 měsíce jsou takovýhle. Kdo pak je na vás napojený? A na váš vztah? Opačně. Takže 10 pentaklů, 9 hůlek, 4 meče. Hodně povinností, na který jste sama. A vy si říkáte, že toho těch 10 pentaklů, to jsou prostě závazky, které máte, závazky, které potřebujete naplnit, ale to je i jako závazky k rodině, k lidem, který považujete, že je rodina, nějaký společný akce, který můžete plánovat. Vy jako říkáte teďka prostě po tom všem, co dělám, mě jako volají, abych měla udělat tohle, tamhleto, jo. Ještě navíc, jako tady se vám to spíš ta energie jakoby hromadí k tomu, co máte ještě navrch, prostě přibývají nějaké povinnosti. A vy říkáte, hele, jako já bych docela ráda jako zůstala a držela se tady tomu, co mám. A nějak si to chcete vyřešit, jakoby všechno, tu budoucnost, tak trochu jako tady bude nějaký takovej, jako nechci říct konflikt, ale spíš říkáte, jako mám toho dost, představuju si to trochu jinak. Jestliže to chce někdo, já ho to nechám spíš jako udělat. Jo? Tady tak jako je takový to, hele, tohle se po mně chce, mně se do toho nechce. Takže to tak jako nebudete chtít řešit. Nebudete jako chtít přímo někoho odmítnout, ale spíš to tak jako pasivně přejdete, ten návrh, ty požadavky, ty možnosti. Můžete tady být taky hodně jako se cítit nějak jako unaveně.
Máte tady možná nějaké jednání? Který vás taky takovým způsobem, jako je tady nějaká výzva k tomu, že se budete muset postavit za sebe. Jo. A říct, hele, tohle dělám já, tohle chci, abys udělal ty, tohle by měl udělat ten, jo. Tohle je moje, tohle je jejich, jo. Na tomhle jsme se domluvili, tohle plánuju, tohle chci, aby se stalo, jo. Jako byste si říkali, proč se mi tohle děje, jo. Může se vás to dít, že vás někdo jakoby pozoruje, co vlastně děláte, jestli náhodou jako neděláte něco, co by tak jako mohlo vypadat, že chcete začít něco novýho bez někoho, jo. A já si myslím, že máte chuť začít něco novýho, jo. Tady jsou lidi, kteří to ale vidějí, tuhle vaši tendenci. Jo. Můžete dostat nějakou nabídku, co se týká pracovní možnosti. Vy tady říkáte, že buď na to nemáte čas, nebo na to nemáte energii. A mně by se to líbilo pro vás. Tady je někdo, tři pentakle, slunce, pět hůlek, partnerství, tady někdo se snaží prostě napojit na vás, ale má takový pocit, že není viděn od vás nebo vámi, že není dostatečně slyšet. Jo. Může vás proto po očku pozorovat, říkat si, co vlastně děláte, protože to v téhle osobě vyvolává takovej, že buď tady je nějaká konkurence mezi vámi, a nebo že ho porovnáváte nebo posuzujete s někým jiným. Jo, tahle osoba je taková jako zmatená, co vlastně má dělat. Je tady trošku zmatenost, je tady trošku pauza, je tady trošku zastavení. Jo. Ta osoba říká, zkusím nějaký jiný, prostě nějakou jinou možnost, nějakým způsobem jinak se budu snažit přiblížit k Bíkovi. Jo. Dělá si tady, buď má svý vize, nebo si dělá nějakou naději. Že by mohlo něco vzniknout, nebo že byste mu mohli být si s něčím pomoct. Jo. Protože mám tady mezi vámi energii karty smrti, krále, pentaklů a pověšence. Já bych tady řekla, že tady vy se měníte, jo? Že se na tuhle osobu začínáte dívat tak trochu z jiného úhlu, ta osoba to vidí a doufá, že vás to přejde, jo? Že se nějakým způsobem změníte. Jako doslova doufá, že nezačnete něco novýho ve svém životě. Tady může být někdo, kdo si jako říká, co se s vámi děje, že se tak jako nějakým způsobem držíte nazpět. Nebo chcete jít a udělat si něco svýho. A na druhou stranu ta osoba mi tady moc jako neukazuje nějakou jako chuť komunikovat, jo? Tady je neklidná energie z té osoby, cítím. Velmi neklidnou energii.
A v neklidné energii se toho moc nedá dělat, možná proto, že máte pocit, že ta osoba je nervózní, nebo že potřebuje něco vyřešit, nebo že má nějaký problémy prostě i pracovní, jak možná proto se nějakým způsobem i nevědomky můžete jako ustupovat dozadu od té osoby a říct si dobře, tak já si tady se podívám na tohle, začnu dělat tohle, támhle to, jo. Co vám na to radí karty? Páže hulek, zkuste něco novýho, ono to páže prostě hledá. Hledá nějak něco novýho, jo, nějakou tři poháry, nějaký nový naplnění. Nějaký nový naplnění, něco opravdu zkuste novýho, protože zatím vším, jo, se cítíte nějakým způsobem jako nějaký zklamání. Takže ty karty říkají, když prostě začnete něco dělat, jo, co budete mít pocit, že vás naplňuje, přináší radost, změní vám energii, že jste to dlouho nedělali, nebo že jste to nikdy nedělali, nebo že jste to nikdy neskusili, to vám pomůže. To vám pomůže buď od nějakého zklamání ve spojení s touhle osobou, nebo od stresu. Protože ta osoba, co je na vás napojená, tak neodpovídá. Jo, v podstatě neodpovídá. Kromě té nervózní energie tady nevidím žádný slova, nebo žádnou akci, nebo nějaké řešení. Nezapomeňte na to, že ta osoba není vyrovnaná. Jo? Ona je tady hlavou vzhůru, ona je tady poraněná. Nechce to řešit, to svý zranění. Jo? To svý zablokování. No, ona je spíš v takové pozici, jako já jsem oběť. Blíženci, co čeká na vás příští týden od 4. do 10. prosince? Blíženci. Takže blíženci, jak vám bude? Rytíř mečů, co jste vy? Rytíř poháru, 8 mečů. Co tu je tady, blíženci? Konkurence. Energie napojená na vás. Na váš vztah. Tak jo. Takže mám tady dva rytíře, které jdou proti sobě. Tady se mi ta energie tříská. Jo. Něco jiného prostě cítíte, něco jiného vám říká rozum, jde mi to proti sobě, tím pádem se prostě nějakým způsobem se zastavujete. Jako byste čekali, jo? Jako byste čekali, až tohle přejde, takováhle ta energie. Že máte pocit, že nemůžete se postavit dál. Ale nějakým způsobem někde vevnitř říkáte, že byste mohli, že víte, že byste mohli něco udělat, abyste se takhle necítili, abyste se dostali ven z té situace, jo? Ono vás tam vlastně drží jenom to, ten způsob, jakým myslíte, jinak jako jste volný v podstatě, jo? A vy mi to tady na konci toho týdne říkáte, jo? Že tady jako najednou dostanete prostě nějaký nápad. Jo, že budete vědět, co máte udělat, že si uvědomíte,
že jste tady něco viděli zkresleného, jo? Že jste tady něco stavěli na takových prostě píscích, který byly dost pohyblivý. Jo? Takže vy si tady vyberete jednu z těch možností, nebo jednu z několika možností. A tady vás čeká prostě nějaké rozhodnutí, které vy děláte logicky. Já si myslím, že se rozhodnete hlavou, jo? Že si řeknete dobře, cítím se prostě zablokovaná, protože mám nevyřešený emoce k někomu nebo k něčemu, k nějaký situaci nebo k někomu. Nebudu se zaplítat do svých jako emocí a udělám, rozseknu to. Vysloveně ta královna mečů to rozsekne sama. Jo, to jste vy. Budete se řídit prostě pravdou, rozumem, logikou. A tady totiž je někdo, kdo mi říká, že by chtěl něco udělat. Jo, eso, pět pentaklů, jo, kdo má nějakou vizi, kdo má nějakou vidinu, která vypadá dost dobře, ale dává vám tu svoji fantazii, dává vám prostě ten potenciál, ale nic s tím nedělá, protože, jo, jako hodně mluví, nic nedělá, jo, určitě, ale jak to omluví, jo, proč to nedělá, to jsou samý pětky, pět mečů, pět hůlek, královna, hůlek. Kde je ta královna hůlek tady? Jo. Tato osoba, která je napojená na vás, nemůže něco začít novýho, protože má tady nějaký konflikt s někým jiným. Něco tady není vyřešený. A ten konflikt této osoby se stává váš konflikt. Jo. A vy už říkáte, že toho máte plní zuby. Jo, že už prostě nechcete, že už tohle nebudete prostě jako řešit, jo, že tady nejste proto, abyste řešili jeho nebo její problémy, jo, ale že jste tady proto, abyste prostě jako něco žili svůj život, jo. Že tahle osoba má nějaký pocit prostě, že když jí jako nejste tady pro ní, takže ji zrazujete, jo. A i v tom vztahu to je vidět prostě, jo. Nějakým způsobem ta osoba vyvolává konflikty. Jako by vás nutila, abyste se porovnávali s někým. Nebo s touhle osobou, jo. Je tady ale emocionální uzavření téhle osoby, jo. Ona je zablokovaná, uzavřená, má velký prostě ego. Nějakým způsobem ten příští týden jako by vás využívala doslova k nějaký spolupráci a vy mu říkáte té osobě, hele, nech mě, já tohle nechci, tohle nebudu řešit za tebe, nejsem ti k dispozici k tomuhle, mám svůj v podstatě problémy, mám svůj život, jo. A ta osoba napojená na vás, jo, říká, jako, jak to myslíš, jo? Vy říkáte, tohle není můj problém, tohle není moje práce, jo? Takže ta osoba, tahle napojená na vás, vás může i napadat, jo? Slovně. Tohle bude někdo... co má nějakou krizi životní teďka. Co vám radí karty? Co vám radí vyšší síla? Pět hůlek. Jako uvědomte si, že tohle bojování, tohle porovnávání, jo, tohle rozptylování
skrz tuhle energii, která je na vás napojená, vyvolává ve vás úzkost a pak se nemůžete hnout z toho místa, kde jste v tom životě. Jo? Takže se podívejte v podstatě, blíženci, kdo vás blokuje v tom životě, že nemůžete být spokojený, kdo vás blokuje a čím vás blokuje. A pak se na to, jako ten Elon Musk, jak jsem o tom mluvila na začátku, si položte jinak ty otázky. Jo? Opravdu by to chtělo se na to podívat jinak, proč se to je zablokovaný. Jo? Třeba se neptat na tuhle osobu, ale ptát se na to, jak byste se chtěli cítit, jo, v tom životě. A co pro to můžete udělat? No, protože já si myslím, že byste se chtěli cítit jinak, to znamená, že byste v podstatě chtěli být někde jinde a dělat něco jiného. No. Ale je to na vás to rozhodnutí. Jo? Teďka ty říká, že můžete. Tak se podíváme na raky. Takže ráčci, jak nám bude příští týden? Takže raci, jak nám bude příští týden? Od 4. do 10. prosince. Tenhle rok nějak utek strašně rychle. Takže raci, rytíř poháru, 3 poháry, 4 poháry, 10 hůlek. A kdo pak je na vás napojený a na energii ve vašem vztahu? Na energii ve vašem vztahu. Takže máme tady rytíře pohárů, 3 poháry, 4 poháry. Takže poháry, tady jsou sami poháry. No. Tady myslíte na někoho. Je tady nějakým způsobem, jako litujete, že se něco stalo mezi vámi. Možná uvažujete o tom, že byste mohli nějakým způsobem tomu člověku se spojit s tím člověkem nebo se k tomu člověku emocionálně, energeticky přiblížit. Protože jako něco vám chybí, něco tam muselo být v tom vztahu, takovýho, co vám teďka chybí, ale je to jenom něco, ne úplně všechno, jo. Vy se pokoušíte to v podstatě jako chytnout a někde začít prostě hledat, dělat něco směrem k tomu, aby se ta emoce, která se ztratila v tom vztahu, nebo ten vztah se rozpad, tak na to hodně o tom budete uvažovat a budete se snažit si to nějakým způsobem nahradit. Jo? Je tady taky 10 hůlek, jo? To znamená, že tady máte hodně práce, hodně závazků, jste na to sami, máte takový pocit, že ty ostatní lidi k vám jako to nevidějí, jo? Že jste přetížený v podstatě. Jo. Můžete tady taky hodně jako myslet a to vás taky táhne energeticky dolů. Jo.
Je tady nějaké setkání, je tady nějaká komunikace, je tady něco možná i uslyšíte, vyslechnete. Co vám přinese to eso poháru, což je opravdu krásná energie. Může to být myšlenka, ale může to být i nějaký rozhovor, který vám, nějaký nápad, jo, který vás prostě posune, že si řeknete, hele, to se mi líbí, to bych mohla udělat, tímhle směrem bych mohla jít, nad tím bych mohla uvažovat, to by mě mohlo prostě naplnit. Jo. Můžete tady se i s někým setkat, kdo má ten potenciál vám nějakým způsobem jako nahradit tu energii, která vám chybí, jo? Která kdysi byla v tom vašem vztahu nebo v tom vztahu, který skončil na něčem. Jo? Takže v podstatě, jako si říkáte, nemůžu zůstat v tom litování se, nebo toho, že tady někdo není, nebo něco skončilo v tom vztahu, ale potřebuju se posunout dál a přijmout novou možnost, jako otevřít se nějaký nový možnosti. Jo. V podstatě tady je taková... Já nevím, jak to myslíte, jo? Protože víte, že něco skončilo, ale ještě to tam je. Ještě to cítíte. Jako ten konec. A přitom je tady potenciál, aby začalo něco novýho. Jo? Já si nemyslím, že se... I když máte hodně práce, jo? Prostě hodně povinností, jo. Co tady vidím, jo. Támhle to, tohleto, různých povinností. Nejen pracovních, ale i okolo různých věcí. Tohle je taková energie, která tady převládá. Něco skončilo, ale i víte, že něco musí prostě začít a jdete tím novým směrem. Jako někdo může jít na rande a jakmile sedí s někým, budete sedět prostě v té kavárně, tak to ve vás vyvolá ty vzpomínky na někoho z minulosti. Jo? I to se vám může stát. Jo? Tady je na vás napojený někdo. Umírněnost, 6 hůlek, 2 poháry. Kdo si dává na čas s něčím, jo? Kdo si prostě není jistý, jestli co chce? Jak se má jako postavit k tomu životu a k tomu vašemu vztahu, jo? Tady je někdo, kdo ví, že ví, jak prostě vyhrát lidi, jak udělat nějaký dohody. Jenomže nějak ho to nebaví, jo? No jak si říká, to už tady bylo, já bych chtěl něco jiného, já bych prostě chtěl poznat něco jiného, nějakou jiný pocit, než nějakou jako výhru, jenomže neví, jak to má udělat. Tady někdo má něco, jo, tady někdo něco vlastní, tady to není někdo, kdo by měl takový nějaký jako problémy, že by nevěděl, kdo je. A tady někdo jako nemá rád sám sebe, kým je v podstatě. Jo? Má tady sám se sebou konflikt. Nechce udělat chybu. Nechce udělat chybu, že se prostě po něčem jako vrhne, vlítne do něčeho, dá do něčeho hodně energie.
Já si myslím, že tady někdo vlastně tak jako pokukuje, čeká, co bude s ním, co bude s tím jeho životem. Je to zvláštní energie na tom vztahu, protože mám čtyřku mečů, která je otočená. Jo? Jako z vaší strany je to takovej, jako máte obavu něco udělat. Aby se neukázalo, že v tom vztahu šlo prostě jenom o moment, o mžik, o takový záblesk, jo. Jako, kdyby někdo prolítnul tím vaším životem, jo, takový ty problesky, buď jsou to, jakoby vzpomínáte, jaký to bylo, jaký to je teďka, anebo tady může být někdo nový, kdo jenom máte obavu, že tak jako proběhne tím vaším životem a nezastaví se. Jo? Protože máte pravdu, jo? Tato energie je taková nestabilní. Tento člověk se nějakým způsobem chce změnit, ale a neví si se sám sebou moc rady. Jo? Jak tak moc se změnit? Jako kdyby se ten člověk chtěl usadit a neví, jak to má udělat. Jo. Protože byl na nějaký cestě, která třeba skončila nebo se rozpadla. A teď co dál? Já mám pocit takový, jako že vy byste chtěli toho člověka nějakým způsobem mít ve svém životě, ale na druhou stranu z toho máte obavy. Já, že mu nějak jako obavy, jestli mu můžete věřit. No. Moc jako spolehnutí na tohohle člověka není. To máte pravdu. Vy jste senzitivní, takže jo, když vám ta vaše intuice vnitřní řekne, něco tady nehraje, zastav se, tak ji poslechněte. Co vám radí karty vůz? To jste vy, my, raci, 9 hůlek, 5 mečů. Měli byste se posunout do nějaký obranný pozice, aby vás někdo nezačal omezovat v tom životě. A tady to může být jako buď, aby vás neomezovala ta minulost, se vydat dál do budoucnosti, anebo abyste se nevrátili a nenechali tady někoho, aby vás omezoval. A to ten někdo může být spojený i s vaší minulostí, nebo to může být úplně někdo nový, jo. Jestli je to úplně někdo nový, tak ten nový to nemá vyjasněný v tom životě, jaký vlastně vztah má k vám, nebo chce mít k vám, jo. Třeba, jestli se chcete usadit v nějakém vztahu, tenhle člověk na to není připravený, jo. Jestli někoho budete jako prosit, aby se usadil, tak to nebude hrát, tak to nebude dohromady ta energie. To nebude fungovat. Když se podíváme dál, co pak čeká Lvy? Kde jste? Tady jste. Tak jo, Lvi. Tak se podíváme, co vás čeká od 4. do 10. prosince. Takže Lvi, co čeká na vás? Takže Lvi, co čeká na vás?
energie napojená na vás a energie ve vztahu. Takže jsem si musela zapnout topení na vás. Takže rytíř pentaklu páže, poháru a spravedlivost. Tady jste se zastavili, tady jste zpomalili. Tady máte takovou jakoby touhu. Jo. Představu, touhu, fantazii. Že se nějaký něco ve vašem životě vyrovná, vybalancuje, sklidní, rozhodné, že se někdo začne chovat férově, nebo že se něco stane a ten život začne být víc férovej. Jo? Ale je to spíš taková prostě jako snová energie. Jo? Není k tomu nějaký důvod, není tam nějaká logika. Možná prostě si říkáte, toužíte po někom, máte takovou chuť prostě se s někým seznámit, s někým, kdo by mohl být nějakým způsobem jako romantický. A víte, že když prostě by byl někdo moc romantický, tak by mohl mít problémy s tou realitou, ale tohle nechcete slyšet, jo? Jako kdybyste chtěli prostě mít nějaký klid a setkat se s nějakýma, někomu prostě, na někoho se těšit, usmívat, jo, mít někoho takovýhleho vedle sebe, jste v takovýhle energii, v takový jakoby náladě, si na tohle. Na druhou stranu mi říkáte měsíc ESO pentaklu poustevník, jo. Vy mi říkáte, hele, chtěla bych něco takovýhleho, romantického. Jako byste zavřeli oči ve vaně, plný pěny a říkali si, že jste někde jinde, někdo jiný a že se s někým seznámíte a jdete někam na večeři, prostě k tomu moři. A tímhle se nějak způsobem nějakým jako uklidníte touhle fantazií. Jo, dostanete se do takové lepší nálady. Ale tady je ten měsíc, jo, s tím esem pentaklu. Tady jsou buď nějaké nesrovnalosti, jak začít něco novýho. Jo. Můžete si plánovat, že prostě dělat nějaké plány, tady můžete doufat, že se něco vyjasní finančně, že se někdo zachová rozumně, že se vyrovná s vámi, jo. Že bude otevřený k nějakému vyrovnání. A nebo doufáte prostě, že v práci dostanete nebo v nějakém partnerství podnikání, že prostě docílíte nějaké odměny. Jenomže já to tady nevidím, jo? Protože tady je pasivní energie a vám se nechce nic dělat s tím. Jo? Vy spíš jako si to představujete, než děláte. Můžete si tady plánovat nějaké změny v práci, ale říkám plánovat, jo, tam je něco nejasného. Tam je ten měsíc. Jo, tam se to nerozhodne, tam se to nevyřeší, tam nedostanete prostě nějakou odpověď. Ale chcete samozřejmě, aby ten výsledek byl dopad dobře. Jo. Jste takový prostě jako naladěný, že dostanete odpověď, která vám přinese štěstí, a nebo máte tady opravdu nějaký romantický představy. Já vás tady vidím, že nějakým způsobem se tak jako možná jako zpomalujete v nějakým romantickým vztahu, protože někdo může mít nějak být někde od vás prostě daleko. Nebo na někoho myslíte, ale nevidím tam, že probíhá ta komunikace, jo. Ta energie, která je napojená na vás, tady má někdo požadavky. Císařovna pět pentaklů, mák,
Tady je někdo prostě nespokojený, tady někdo může být i nemocný, jo. Tady někdo může říkat, že prostě se s vámi nemůže vyrovnat, nebo že po vás jako požaduje, může požadovat nějaký finance, nebo vám je nemůže dát. Sedm mečů, královna pentaklů, páže mečů. Tady něco někdo skrývá. Jo, tady je něco prostě, tady někdo nedělá něco na 100%. Tady někdo nedává nějakou energii do něčeho, co by měl dělat, dělá, mohl dělat. Já vás tady vidím, že vy doufáte, že si to rozmyslí, že se to spraví, že se to vyřeší, že vám dá odpověď, že bude pracovat. Nebude. Nedá. Bude mít požadavky. Tady mi to neladí. Tady se rozcházíte i v tom vztahu, jo? Královna pentaklů, 8 pohárů, král hůlek, jo? Vy tady prostě, tady mi to neladí, ta energie. Tady někdo chce odejít. Jo, tady někdo prostě ne. A já si myslím, že to je tahle energie napojená na vás, jo? Ukrytý emoce, nedostatek prostě vůle něco udělat, požadavky, takový pocit nemoci, až, jo, trošku manipulace. Vy tady říkáte, hele, podívej se, jako ono by to šlo, kdybychom mohli udělat tohle a tohle. Já počkám, ale já tady nevidím tu odezvu od téhle energie, jo. Já si nemyslím, že dostanete prostě tu odpověď, jo. Já si nemyslím, že byste mohli začít s tímhle člověkem nějaký podnikání nebo nějakou dohodu, že by se to vyřešilo ten příští týden. Jo, mějte plán B. Vám se nechce. Vám se nechce. Já vás tady vidím jako to páže, jo. To páže prostě má, je mu dobře v tom snu, jo. Co vám na to radí karty? 10 pentaklů, rytíř hůlek, královna pentaklů, to už je tady po třetí. Deset pentaklů je stabilita, rodina, nebo ty lidi, kteří jsou rodina, nějaký prostě rodinný dědictví, vyrovnání, vybalancování, rodina, slavnost. Jo, a vy byste se, lev, rytíř, hůlek, tady měli dát prostě tu energii místo toho zastavení nebo snění, tak byste měli vytvořit nějaký úsilí, abyste se mohli podívat na tu svoji situaci víc reálně a říct si, jaký jiný zdroje prostě v tom životě mám a být víc praktický, jo, ne takový jako snový nebo se zastavit, jo. To byste neměli dělat naopak, jo. Měli byste se snažit prostě jít jiným směrem od tohohle člověka, od téhle energie, která je na vás napojená a snažit se to vyřešit, ne čekat nebo doufat nebo zůstat v nějaké nejistotě. Aspoň něco prostě udělat, nějakou akci, jo. Neřešit to sami, nestahovat se poustevník jako do nějaké izolace. Naopak, nedržet ten problém v sobě, ale jít ven a říct to, jako změnit tu energii, jo. Jako nemějte obavy mluvit o tom, co se prostě děje ve vaší rodině. No, i kdybyste měli mluvit prostě s někým po telefonu, koho neznáte, kdo by vám mohl prostě poradit, nějaký coach, tohle by pomohlo, jo, tahle výměna prostě informací s někým spolehlivým, nebo kdo vás vůbec nezná, by vám dost pomohlo najít, jo, to řešení nějakých financí, stability, dělání nových plánů,
Tam by to pomohlo. Panenky. Panenky. Tak se podíváme na vás. Panenky. Co panenky čeká od 4. do 10. prosince? Takže panenky, co čeká na vás? Panenky, a kdo pak je napojený na vás? A energie ve vašem vztahu. Vy tady máte svět, páže, pentaklu a vůž. Vy jste si, mi tady říkáte, že si uvědomujete, že tady je prostě něco víc, než jako je vidět na povrchu v tom vašem životě, jo? Že asi jste, jakože jste něco jiného, než tak je vidět, jo? Když se podíváte do zrcadla, můžete si říkat, jako co se to se mnou děje, kam to spěju, něco se pro mě v životě uzavírá, začínám se tak jako pokukovat a říkat si, ten život je možná je úplně o něčem jiným. No, ale jak to zjistit, jo? Jak to zjistit, co teďka máte dělat, jak to zjistit, jakým směrem se máte dát, kam se máte posunout, jo? Říkáte si, dobře, když změním to, co dělám, když změním práci, když změním svoji prostě denní rutinu, kam to povede. Jo, povede to ke změnám. To vám je jasný. Ale já si nejsem tak jistá, jestli tomu věříte, jo. Jestli tam potom nejde hned taková ta myšlenka, kdy si říkáte, no jo, změním práci a všude je to stejný, jo. Nebo budu se snažit se prostě posunout v tom životě dál, přivést si nový lidi do života, ale aby to zase neskončilo jako minule, jo. Já tam vidím, cítím tam takovouhle tu energii, jo. No nicméně, tady je nějaký jako pocit prázdnoty v tom vašem životě, jo. A vy na tom budete pracovat. Vy se s tím budete snažit něco udělat. Může to být pocit prázdnoty z toho, že vás nenaplňuje ta práce, pocit prázdnoty, že vám někdo chybí, že vám chybí nějaká spřízněná duše, pocit prázdnoty z toho, že ta spřízněná duše se nějakým způsobem prostě víte, že to nejde, že to nepasuje k vám, jo. Jako by tady někdo nebyl najednou, jo. A vám to chybí. Vám tady chybí, vy mi říkáte, chybí mi něco, chci něco zkusit novýho, jo. Pokouším se to zjistit, jakým směrem se mám dát. Ale vy tady máte hodně energie. Začínáte pracovat s tím prostě, že je to něco povrchního tady ve vašem životě. Povrchní, máte pocit povrchnosti, co se týká těch lidí, kterýma jste se obklopili. Jo? Nějakým způsobem si uvědomujete, že potřebujete, abyste něco přestali dělat, protože máte pocit, že přestáváte být jako sami sebou v určitých situacích, jo. Je tady dost únavy, buďte opatrný. Na ten svůj vnitřní oheň, jo, abyste ho neuhasili. Protože prostě utečete do práce, jo. Že budete moc dělat. Abyste neměli. Může tady i pro někoho být, že tady je nějaký ohnivý znamení nebo vodní znamení, jo, že vám pošle zprávu, jo, a vás to nějakým způsobem trošku tak jako vyvede z míry, na to si dávejte pozor.
vy tady budete chtít začít něco novýho, někam prostě něco změnit. Já, udělejte to, ale víc pomalu, jo, zpomalte. Tady máte na sebe napojenýho někoho, kdo... Zase je tady nějaká ohnivá energie. Tady někdo komunikuje. Ale je uraženě nebo bolavě. Jo, nebo tak jako císař 8 hůlek. Je to takový nějaký divný, prostě jako kdyby to bylo nějaký zašifrovaný, jo, úplně zbytečně. Nebo to může prostě někdo působit arrogantně, ale spíš je tady někdo zraněný, může proto působit tak jako... Jo, že něco skovává. Tady někdo, kdo je na vás napojený, říká, že chce zkusit něco novýho, že má nějakou vizi, že se tam chce posunout. Že se chce probudit, jo? Ale že čeká na něco. A mám pocit, že tady někdo jako čeká na vaši podporu, aby se mohl posunout a začít něco novýho, jo? Vy to nějak takhle mi dáváte, takovýhle prostě vibe, jako energii. No, já si myslím, že máte pravdu, jo? Protože nějakým způsobem si říkáte, jako já vím, že ty emoce tam nejsou, bohužel, a nejsou, jo. A na druhou stranu to vidím, jakým způsobem, že se vás to dotýká, jo. Že vás to tak trošku jako vám to nějakým způsobem zraňuje to, co jste dokázali v životě, nebo tu vaši nezávislost. To nemusí být ale milenecký vztah jenom, jo. Ani partnerský, to může být kamarád. Jo, to může být kamarád, to může být kolega. I sem mi to jde. Jo. Ups. Co vám radí tarotové karty? Tak, co vám radí tarotové karty? Tři poháry, to už je tady po druhý, ty tři poháry, to je komunikace. 8 pentaklů. Vůz, po druhý ho tady máte. Měli byste se posunout dál. No, jestli byste opravdu začít pracovat na tom, abyste se z týhleho spojení posunuli někam jinam, někam dál. Jako kdybyste si měli vzít sebou na tu cestu to hezký, co tam ještě zbylo, ale začít pracovat na tom, že si potřebujete, abyste se dali dohromady, jo? Abyste převzali prostě nějakou sílu, otěže nad svým životem a posunuli se od téhle situace nebo od tohohle člověka někam jinam. Ja. Tam se můžete oklepat, nabít svou nezávislost a pak se rozhodnout, co budete dělat. Tak jo, moji milí, děkuji za pozornost. Doufám, že to pomohlo. A děkuji všem za tu interakci, za ty vaše lajky, komentáře, za to, že se díváte na moje videa, za to, že mi píšete. Máte všechny měsíční výklady na YouTube. Jak mi to dalo zabrat tyhle výklady. Když se podíváte na obrazovku, máte tam na mě spojení,
Podrobnosti o výkladech máte jednak pod tímhle videem s časovou stopou pro jednotlivý znamení. Ještě větší podrobnosti o výkladech máte na webu. Tak se podívejte, jestli se chcete sejít tváří tvář, tím myslím přes Skype, WhatsApp, Zoom, Messenger, a nebo jestli chcete video výklad. Jo. Vyberte si a napište mi prosím do objednávky nebo mi pošlete e-mail, že chcete video přes WhatsApp nebo Skype, a nebo že chcete video výklad. Jo. Ono mi tam napište, že můžete dopoledne i nebo jenom večer, nebo že preferujete víkendy, že chcete třeba půlhodinový nebo hodinový výklad. Nemusíte mi posílat na tenhle výklad přes Skype otázky. Fotky by pomohly. Na video výklad většina lidí má otázky. Jo, takže podle toho, kolik jich máte, nebo jak do hloubky chcete odpovědět, si vyberte dílku toho výkladu. Platební podmínky máte na webu, můžete platit přes PayPal nebo bankovním převodem. Něco do toho zprávy pro příjemce, což jsem já, nepište mi tam výklad, jo? Co mi nepomůže. Já potřebuju buď vaši e-mailovou adresu, vaše jméno, který je třeba spojený s tím vaším e-mailem, jo? Vaše křestní jméno, a třeba datum narození, číslo objednávky, nebo si napište, já vám pošlu variabilní symbol, ale něco mi tam dejte, jo? Abych si spojila vaši platbu s vašima otázkama. Potom vám odepíšu, jo? Napíšu vám datum, kdy vám pošlu ten výklad. Jestli ten výklad chcete do 5 dnů od platby, tak tam máte příplatek. Jestli ne, tak teďka ty výklady dělám tak do 12 dnů. Ty roční výklady, tam jsem někdy okolo 20. prosince teďka. Jo? Tak jo, mějte si krásně, opatrujte si, užívejte si posledního měsíce v roce, ať je vám dobře a přeju hodně lásky. Mějte se, na shledanou.